patřil břežanským kastrátům a nyní již udílení cen. Cenu za herecký výkon Marie Živné za roli Odí Marmionové v inscenaci Odjezdej jistý předává do konce. Do programu celostátní přehlídky amatérského činoherního a hudebního divadla Divadelní piknik Volině 2016. Pan Jan Čermák se zdraví s doktorem Štrocerem, výborně. Hlavní cenu Lounského divadlení 2016 a doporučení do programu Divadelního pikniku Volině 2016 získává Divadlo navenek Kadaň se hrou Veroniky Thank you.
opomnění, no nechtěl říct. Vladíme, že nebo se nic dělá. To jste příspěvkovka. Já se nepocitomovám. A já se taky omlouvám, pane místo starosto. Když se to nestane. Nyní mi dovolte na jeviště pozvat pana Jiřího Markupa, ředitele Ekostaveb SRO Louny, které jsou generálním sponzorem Lounského divadlení 2016 a já jsem tady pětkrát říkala, že bez jejich pomoci, náklonosti a finančního příspěvku bychom přehlídku dělat nemohli. Už jsem ještě nevěděla, že jsem se... že si sečtu těch 12 let. A já si myslím, že toto číslo by tady dnes mělo zaznít. Postavte Louny dali na Lounské divadlení 900 tisíc. Předává cenu, která pro herce znamená velmi mnoho, ne-li nejvíc. Cenu lounského diváka, kterého my jsme již tady ocenili, kterého si velmi vážíme a jehož úsudku si velmi vážíme. Letos cenu lounského diváka, cenu diváka 2016 z rukou pana Jiřího Markupa převezme soubor MHD Zuš Louny za inscenaci Když básník tak prokletý. Všem divadelním souborům za to, jaké nám připravili úžasné zážitky na Lounském divadlení 2016. A musím říct, že o to s větším potěšením předávám cenu diváka, která zůstává v Lounech. Takže mě to velice těší a i dárek, že zůstane tady v Lounech. Takže moc blahopřeju. Pana Vladimíra Hrápala, kterého zvu na ještě.
kteří to náhodou ještě nevědí, tak přebytek kolonské divadelní se pořádá proto, abych se mohl dát svou cenu a svým za to si připadl jako ředitel. Ovšem je pravdou, že to čím dál tím těžší. Za těch 12 let vlastně jí dostal nejlepší herec, nejhorší herec. Tvůrcům zrcadlení si mír konce Omer udělal dvakrát, a naopak pan Marku Krieger dostal třikrát, každý rok dostal jenom jednou. A tak je to čím dál tím těžší. A když jsem ráno v 5 vstával, abych si jako každý den zabil těch svých 15-20 kilometrů, když se usprchuji ledovou vodou, tak jsem si říkal, jak k tomu letos přistoupím. A dostal jsem nápad, schválně řekněte někdo libovolné číslo od 1 do 12. Prosím. Vtip, aha. Prosím, tady já. Takže někdo. Tak 7, 2. Hele. Tak 2. Je to rok 2006. Nové divadlo Louny, Klášter nad Ohří. Zdrovadlo, Klášter nad Ohří, Krupka, u Teplic, Stochov u Slaného. Pak bylo 7, jo. 7. Klášter nad Ohří, Litoměřice, Kadaň, Dobronín, Kutná Hora. Ještě jedno číslo. 4. Kadaň, Terezín, Libochovice, Polná, Neratovice, ale to například teda Postoloprty, Neratovice, Louny, Kadaň, Pardubice. Co je na tom zajímavého? Ani jednou Praha. A proto jsem se rozhodl, protože tady máme konečně umělce z Prahy po druhé, udělit, jak říkal náš společný přítel Ivan Rose. On Andy Warhol měl takové přísloví v Americe, že každý si zaslouží svých 15 minut slávy, a Ivan Rose, když uváděl břežanské kastráty, říkal, že každý si zaslouží svých 15 minut ostudy, což jste viděli teď. Takže já bych rád předal cenu Židlantického divadla břežanským kastrátům za to, že jsou z Prahy. Nejenom, že je šéf dirigentem ženských kastrátů, ale ještě má tu milou vzpomínku, že byl Blounek 30 lety na vojně. A tady jsme se potkali před 30 let v bore. Máš to mě dát? Tak si 9. Nemůže podávat se, že za to, že jsou z Prahy, nic jiného se vlastně. Velmi uleví. Ceny jsou rozdány, jeviště i letiště po třech dnech osiří a mě dovolte, abych řekla pár závěrečných slov. Bylo mi ctí zhlédnout všechna představení, bylo mi ctí setkávat se s herci, s diváky a s vámi všemi ostatními, kteří obětujete Ochotnickému divadlu nejednu volnou chvíli. Ochotnické divadlo není koníček. Je to kůň, který se řítí našimi životy, občas nás schodí, občas s námi poskočí. A poskakovat si dnes můžeme i my, protože Lounské divadlení 2016 se moc a moc povedlo. Už teď se společně s vámi těším na šťastnou třináctku, která bude pořadovým číslem Lounského divadlení 2017. Na shledanou.